Takže čau lidi, vítám vás u prvního videa z Train Simu s Chrisou. Ještě si řekneme soupravu, takže je tady BMZ, nevím přesně jaký, další BMZ, další BMZ a další BMZ. Tady je BDD HMEL a tady místo AMPEL je, nemůžu si teď vzpomenout na název. A tady je taky BMZ, takže prvně si jdem nahodit sběrač. To je pěkný zvouček. Otevřem dveře, zapnem si světýlka. Takže tak, bombác. Jo. Reflektor zapínat nebudem. Mám tady docela tmavo jak venku. Zapnem si osvětlení v kabině. A jdeme čekat, až nastoupí pasažéři. Jo, ještě jsem neřekl trať, sice asi bude v náhledu, ale jedeme ze Skalkovic, jako EC Ostrava 143, je to podle reálného vlaku. Skalkovice a potom jedeme do Luťovských kamenů, takže pojedeme přes hranice. Jo, řekneme si, že Skalkovice jsou Praha hlavní nádraží a Luťovské kameny, no nějaký šutry, je Žilina. No, tak, my bychom mohli teď vyrážet už naší turisečkou. Teda, sběrači. Měl by se trošku zvednout. Asi tam má nějaký imaginární dráty. Já bych už zavíral dveře. Pasažéry máme. Tak. Zavoláme dispečerovi a řídíme to na plný kotlos. Už nemáme... Tak. Nebudeme to moc rozjíždět, aby se nepřeklopili. Tam je teď hodně štve tadyhle padla textura. Najíždíme do oblouku. Písknem. Mě to vyve uši vždycky. Přidu s Chrisou. Zběrač už se nahodil do správné pozice. Končily imaginární dráty. Tam byl oblouk a výhybka a prostě si řekl, že ne, prostě tam to nebude. Tady 136 je tady 140, teď mám příští stanice je Hlubok. Jsem čekal, že bude víc dlouhý. Ale strašně hlasitá. Tak. Můžeme si to nahodit z první osoby. Jinak dneska jsem... Ještě bych vám chtěl říct, co teď momentálně šetřím, je to Vectron. A budu s ním hodně jezdit. To bude s ním hodně tady videí, hodně zábavy v Train Simu. Tak doufám, že se vám to bude líbit. A za 250 metrů tady máme 120. Tady začneme brzdit do poloviny, tady v tom, nevím jak se to jmenuje. Jo, prostě tam je napsaná brake, což je brzda. Kdo by nevěděl. Anglicky. Juj. Jo, a jinak, jak jsem vám říkal, že neumím rozpoznat tohle, tak tam mělo být AMPEL, ale je tam AMPZ. Tak, doufám, že to nevadí. Když se koukneme na mapu, tak už jsme víc jak v půlce
Jej, je tady píplo. Vedle, prostě pozornění. A za 200 metrů tam máme 80, tak začneme to šlinku brzdit. Mně se ta trisa strašně líbí. Je tam ještě normálně, tady to je, že banánek. Je tam ještě normální trisa, což je prostě normální ČD trisa. Teď vám tady nahodím obrázek ty trisy. Tak. Jo, ona je to najbert trisa. Jo. Máme tam stůj, ale to je až za 200 metrů, takže můžeme v pohodě. Já lokálně vím, kde je to stůj, protože on je vždycky tady, já jsem tam vždycky měl 40, tak zrovna tady mám stůj, tak jo, tady někde za tou zatáčkou by tam mělo být. Obloukem! Ale bože, já jsem blázen. Jakou kolej pojedem? Tak jedničku. Ta je dobrá. No, jestli máme tam výstrahu, jako vždycky tam bude výstraha. To. Hubov. Most, tak. Zahoukáme. Budeme výjíždět do toho, do Hlubova. Potom Šepotov, tím pojedeme. Strochovice ve Slezsku. Potom už přejíždíme hranice a Luťovské kamene. Prostě, šutry z Luťovsku, nevím, nejsem Slovák. Tak. Teď pojedeme někde přes výhybku. Tak. Já vždycky do stanice přijíždím ve 40, tak tady to zabrzdíme na 40, protože já jsem to jednou jel s pendulínem, měl jsem tady ve 120, měl jsem plnou brzdu a tady je menší peroneč, ne? Bo ne? Tak soupravu na konci máme ještě v oblouku, tak. Teď mi nám to řeklo mít. Aspoň uveď to na to je, já nevím, jestli to si. Takže tady máme pěknou nádražní budovu. Tam vzadu máme směr Německo, ale já do Německa nejedu. Že si ta žlutá čára, to prostě jede se mnou. Takže na konci. Tak, uděláme pěkný zastavení. Bum, houplo by to, ale otevíráme dvířka. No, moc by to nehouplo. To bylo pěkný zastavení. Když tak ještě tady můžeme natočit nějakou trať, kde pojede někdo, třeba já, třeba s Checktraindajem, s tímto, třeba že já pojedu z Vevertonovi, protože on času nemá. Takže bychom tady, já bych tady jel a kdybyste to chtěli vidět, tak klidně napište, to nemusíte, ale zasednem. Za chvilku to, já se ještě kouknu. Takže příští je Hlubov. No, je to trošku kratší. Já jsem si vždycky říkal, že když to je takhle, proč to nemohlo být někdy takhle? Mě vždycky zajímalo, co by tady to. A jak jsem se teď koukal, tak tady u toho Čau, kámo! Čus. Reflektor. Zavíráme dveře. Háváme a... Čau, kámo! Tak, tady máme 80, potom je tam... Nevím. Ve Skalkovicích je ten tunel, ne? No. Tady máme 80. Potom tam máme 120. Tak. Vyjíždíme. Si se tam počká. Jo, ještě vidím, jak máme dlouhý ten. Kolik máme vozů? Tak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, nevím. 7 vozů s lokomotivou 8. Takže tady pitky musí zažít. Nevím co, ale ne. Vyloukli jsme speed limit. No
No, tak už to dáme na těch 120. Rozhulíme to. Jaj, ty pasažéři. Ne. Příště 100. Si najedem na 100. Jsem teď hodně přemýšlel, že bych koupil dvojičku za 110 000, ale teď na tohle video jsem koupil vagóny, takže... Tady vedle máme silnici. Škoda, že tady nejezdí traktory. Jo, ježiš, ty by dostali pozdrav. Jaj, jedem. Jo, tady už máme znamení na zastávku, nebo jak se tomu říká. Je tomu tady říká, takže Šepotov je za očmi. Za očami? Očmi, no, určitě. Tak to, no. To Railworks, no. Tak, projížděme Šepotovem. Dáme si to z první osoby. Hele, že by šotouši? Ne, nejsou, ale imaginární šotouši. Briknem. Most? Že se nezboří. Cement nevezu, tak Peršinga nemám, tak snad se to nestane. Tak. Konec soupravy je. Už. Na suchu, v suchu. Kukuřice. Ne, kukuřice ne. Ještě ne. Já nevím. Jo, slunečnice. Slunce tady není. Tady není, tady je měsíc. Stůj. Ty fita, stůj. Pojedem na trojku. Pěkný číslo. 140? Vzadu. No. Ale i přede mnou je 140. Za nějaký necelý kilometr, za 235 metrů, tak máme 140 a za Skruchovicema by mělo být 140. Hele, tady už máme tu dlouhou část těch Skruchovic, což tady vždycky zastavují karda a tak, a tady to je, tady tu trať nesnáším, když jedu třeba z lokálky nebo do lokálky. Tady je lokálka. Ne, to je, já jsem blázen. Tady tohle je to, prostě tam někde vzadu. Tady je 100. OK. Takový se strašně líbí. Jaj. I ta souplava je hodně pěkná, je tady ten vagón, co mě líbí. Jak se jmenuje? AMPZ, že by? Zase jsem blouknul speed limit. Tak to ne tohle. Tak, zastavujeme do stanice, potom už máme jenom Lutovské kamene a je to všechno. Takže zastavujeme za chvilku, už jsme tu, takže 40. Boom, už můžeme zastavit, ale jo, souprava už je celá, tak já dám pod stříšku. To je jen tak. Jen tak. Tak 20 do konce. Už máme celou soupravu pod stříškou. Jo, tak tady už můžeme zastavit. Tak. Jsme tu. Otevíráme dveře. Se jdu teď kouknout do soupravy, jak to tam vypadá. Takže tohle BMZ 245, pokud se nepletu. Dobře.
Oka, nevypadá to tak hrozně. Tady je koš, stolečky. Vůbec špatný to tady není. Není to tady vůbec špatný. Ale soupravu nemůžu. Takže tady další, úplně stejný vagón. To je jiný vagón, to je to starší VMZ. Počkej. Oka. Tady je nějaká... By kuchyně, co to je? Nevím, to záchod asi nebude. Tady máme si. To je fakt pěkný, já jsem si prvně myslel, že to je pevný třída, ale není. Tak taky pěkný sedačky. Tady, ale tentokrát nemají koš. Ale mají ho tady. A mají tady i plochu pro vozíčkáře. To je... Jo, to je tam ten stejný vagón, jo. Tak jdeme se kouknout do slovenský. Tohle je... BD GHMEL. Budu ještě muset naučit. Ok, tak to je strašně pěkný. Stoleček, 2 sedačky vpravo a 3 sedačky vlevo. A tady už jsou 3 vlevo, 3 vpravo, stoleček. A potom je to tady u všech. A tady? To je asi jídelní vůz. Ne, není. To je pro vozíčkáře nebo pro kola? Ne, není. Jo, tady to je pro kola. Tady tohle jsou 2 sedačky, 4, jo, 4 spíš. No, pěkný vagón, pěkný vagón. Já i doslova tady máme, vidíte? No, máme tady ale Wi-Fi, to je v pohodě. A dozadu už asi nepůjdem, protože možná další to, já slyším vlak a pojedem nejdřív. Tak, zabýváme Wi-Fi. Tak, máme 40 sekund do opuštění Stochovic. Zjíždíme se, máme tady 100, takže moc nebude. A teďkon přejedeme přes hranice. Že, držte se, jinak vám uletí čepice. Takže, volno je tu. Bum. Máme 2 minuty 55 sekund do dalšího návěstidla. Jenom teď všiml, že to je o hodinu opoždění, protože teď je 20:29 nebo 8:29 a teď tady to ukazuje 19:29 nebo 7:29. Což je... Já jsem to věděl. Já jsem myslel, že... Ježiš, já jsem blázen. Jsem myslel, že tohle, že jsem teď v Hlubově a že předjíždím. No. Jo, tady ten vagón, jak jsme bloudili, jestli to je pro kola nebo pro to, tak no jasně, je to pro kola, ale vidím, že to je i pro vozíčkáře. Je to i hodně na zimu a má to zásuvky. Ne, je tam klimatizace, já jsem ale blázen. Zásuvky to má, 230 voltový. Jo. No, já se radši vrátím ke hře. A to AMPP... Tak, máme tam Wi-Fi, tady v tom. No, nebudem kecat a... Už jsme asi na Slovensku, nebo... Ještě ne, ještě to tak nevypadá. Přijdu ještě v Česku. Že strašně se mi to líbí. Měsíc už tady vykukuje. To zní strašně divně, protože to klepe ten vlak.
Tady ta textura, to je úplně, to mě irituje úplně. Já bych to nejradši předělal. Tak train sim, no. Mouchy. Všude mouchy. To je jakoby... Všude mouchy. To je 140. No, to je pravda, no. Spíš Roblox, nedole, no. To není cena. To je cena. Ty světla. No to je těžký udělat. Zvenku to ani nevypadá, že se v těch světlech něco děje. Máme tady 100. A stoj, to je 200 metrů. A to se stejně přemění. A v tomhle tunelu jsou hranice. Už jsme na Slovensku. Tak jdem na 5. Ty kleje už poznáme, že nejsou český. Jako já v tom aspoň trošku vidím rozdíl. Ne, to se mi jenom zdá. Přijde takový hnědnější. Máme 100. Tady měla být ta stůj. Jo, tady bude 160. No, ale už je tady. Jsou tady šuty. Eric at we just start a movie. It's not that open to website. Oh, tak. No nám tahle říká, že tam máme zastavit. A vůbec jsem to nevěděl, když tady to máme oranžový. Když to je červený, tak tam prostě buď pojíždím, nebo tam nejedu. Protože sem nejedu. Tady nemám takhle jako výrazně vidíte, ale tady to už mám zelený, protože jsem tam projel. Wow. Nikdo nevěděl, jo. Jaj, tak trochu přidám, ne? Ty pluhy si taky něco zažili. Mít. Tady střížku nemáme. Tak. Zastavujeme. Jdeš? Jo, tak poho. Tak uděláme pěkný. Bez houpnutí. Bylo nádherný zastavení. Takže vypneme světla. Jdem, schodíme sběrač. Vypneme tady. Zavřem, aby sem šotouši nečuměli. Zavřem a... Děkuji vám za sledování, přeju hezký den a čus.